co se vlastně matce měst stalo. V roce 2001 Veolia Water ještě pod jménem Vivendi získala od státu dvoutřetinový podíl ve společnosti Pražské vodovody a kanalizace za více než 6 miliard korun, přičemž konkurence nabízela jen polovinu. Už o rok později získává od města zbylých 34% akcií za 880 milionů korun, tedy pouhou sedminu. A poté i právo provozovat vodohospodářské služby místo do roku 2013 až do roku 2028, tedy opět za posvátnou hranici roku 2022. Ten podstatný krok byl proveden shodou okolností dva dny před vstupem do Evropské unie a pozdější analýza ukázala, že kdyby k podpisu té klíčové smlouvy došlo pár dní později, tak by vlastně byla neplatná. Hlavní město Praha si tento smluvní vztah vůbec nevybralo. Tu první privatizaci provedl stát u státního podniku a PVK prodal současnému provozovateli stát, inkasoval 6 miliard korun, které šly do státního rozpočtu a město je nikdy nevidělo. Je otázkou, do jaké míry tento krok vlastně byl v souladu s tehdejšími předpisy, do jaké míry vlastně byl transparentní. Po dohledání materiálu jsem našel, že máme vyjádření Ministerstva životního prostředí z prosince roku 2005, kde posuzují naše smlouvy a tvrdí, že nejsou v rozporu s podmínkami Fondu soudržnosti. Dobrozdání Ministerstva životního prostředí, že je uzavření smlouvy mezi Prahou a Veolia Water za hranicí roku 2022 v pořádku, vydal tehdejší ředitel odboru integrovaného financování Tomáš Oliva. Na ministerstvu dnes už nepracuje a dnešní odbor evropských fondů od něj dává ruce pryč. Údajně ignoroval připomínky Evropské komise, zaslané české vládě už v roce 2004. Ministerstvo životního prostředí není odpovědné za uzavření takovýchto smluv, které považujeme za nevýhodné. V tuhle chvíli se připravuje materiál analýza dostupnosti finančních zdrojů pro smlouvy, které končí za rokem 2022, který bude předložen do konce června vládě a z kterého vyjdou různé alternativy. Evropské komisi podle informací České televize nevadí jen délka smluv obcí a provozovatelů vodohospodářských služeb, ale i způsob, jakým se vypočítává cena vody. V dopise z října 2006 Evropská komise dokonce hovoří o příliš vysokém riziku neoprávněného prospěchu určitých společností a žádá kontrolu. Princip toho věcného usměrňování je v tom, že by provozovatel nesměl do nákladů, ze kterých se stanovuje cena vody, zaúčtovat nic jiného, jenom to, co souvisí s výrobou vody. To znamená, že asi by si tam pan ředitel nemohl zaúčtovat svého nového Mercedesa. Jo? Ale tady v tom materiálu ministerstva zemědělství, o kterém mluvím, tak je napsáno, že cena se vypočítává z úplných vlastních nákladů. To znamená, že tam můžou zaúčtovat všechno. Náklady, které jsou takzvané oprávněné, to znamená, jsou započítatelné do ceny a musí přímo souviset s výrobou, dodávkou pitné vody, odváděním a čištěním odpadních vod. To jsou takzvané oprávněné náklady. Takže třeba nemůže být výstavba nového sídla a potažmo nákup Mercedesu. 100%. Evropská unie nám velice vytýká, že jednotlivé oprávněné položky, které se tam smí zakalkulovat, čili energie teda, která se do toho spotřebuje, nákup surové vody, mzdy, chemikálie, nájemné, který ten provozovatel platí té obci, nemají strop. Teoreticky je tedy možné, že oprávněné náklady vyrostou do neoprávněných výšek. To, že není tento nástroj, který by mohl lépe uchopit ten vlastní ten infrastruktur na základě toho vlastně si ověřovat, jestli ten přiměřený zisk opravdu je přiměřený, že tady není v těch ostatních mimodotačních oblastech, považujeme za poněkud zarážející, ale prostě tak to je. Právě obchodní úspěchy Veolie, která je nejen v Česku, ale i ve světě jedničkou ve vodohospodářských službách, jsou lákavým terčem kritiků i konkurence. A dlužno dodat, že její předchůdkyně, společnost Vivendi, jim poskytla k obviňování z nekalých praktik dost munice. Podle neziskové americké organizace Public Citizen například v roce 1991 rezignoval za braní úplatků od Vivendi starosta Ostwaldu a člen městské rady Štrasburku.
O 5 let později byl náměstek generálního ředitele Vivendi odsouzen na 18 měsíců za uplácení starostů francouzských 70 měst. Někteří z nich dostali tresty odnětí svobody až na 2 roky. Téměř ke 3 rokům vězení pak byl v roce 2001 odsouzen i primátor italského Milána. Za kontrakt ve výši 100 milionů dolarů mu Vivendi přenechala 2 miliony. V Česku uzavírají smlouvy za města na jedné a vodohospodářské firmy na druhé straně jedni a titíž lidé. Mají přitom současně hájit zájmy občanů, tedy co nejnižší ceny vody, a také usilovat o co největší zisk soukromé společnosti, tedy o ceny co nejvyšší. Dá se to skloubit? Chodí k nám určité materiály od nejmenovaných společností, kteří vlastně nás o tomto informují, že vznikají konflikty zájmů, že vlastně vlastníci jsou členy představenstva té provozní společnosti a jaksi, že tam ten konflikt zájmu prostě vzniká. Ony materiály se dostávají i na půdu Evropské komise a pokud jsou moje informace správné, tak tyto záležitosti řeší OLAF. Jednotka, která vlastně řeší hospodářskou kriminalitu na úrovni tedy Evropské unie. Když se uzavírají smlouvy pro město nevýhodný a uzavírají to zastupitelé, tak já samozřejmě nechci říkat, že tady je nějaká korupce, ale určitě je to korupční prostředí. Jakmile se objeví jakýkoliv podvodné jednání vlastně v rámci těch implementovaných projektů, tak v tu chvíli může dojít k tomu, že Evropská komise zastaví přísun evropských peněz. Obsah videa odpovídá na některé základní otázky. Budu velmi rád, když mi sdělíte váš názor na jeho obsah tady dolů pod video a současně, když mi napíšete odpověď na základní otázku. Kdo má dle vašeho názoru mít v rukou českou vodu, vodárenskou infrastrukturu, hospodaření s vodou a peněžní toky a zisky z vody? Zahraniční koncerny nebo městské vodárny. Pokud jste tady poprvé, tak budu rád, když se stanete součástí komunity lidí, kteří se zajímají o dění a situaci s vodou v České republice. Proto jsem pro vás tady připravil možnost stát se odběratelem videí, které jednou za 14 dnů tady dostanete. A současně tady dole pod videem máte možnost si stáhnout analýzu, kterou jsem napsal o vodárenství pro Transparency International. Pověz mi pravdu o vodě, a proč s ní čas plyne jako voda. Proč ji nechávat náhodě, není to škoda. S vodou tu pravdu polikám, doufám, že nejsem sám.